Dobrý den. Dnešní otázka je na asi dietu nebo hubnutí, protože otázka zní. Má větší smysl, lomeno šanci na úspěch, jíst dietně a odříkat si věci, které mám rád, to znamená čokoládu, dortík, tučnější jídla, výpečky, kolínka, anebo jíst vše, ale malé porce? Upřímně řečeno, z tohoto typu otázek začínám být v posledních několika letech už dost šílený. Protože to je celé o nepochopení toho, jak by naše stravování mělo vypadat. První část otázky zní, jestli si mám odříkat. Samozřejmě, pokud budu striktní odříkač a ze svého stravování si vyhážu úplně všechno, co mi dělá radost, co mi chutná, u čeho se třeba sejde rodina, tak to s největší pravděpodobností, jak zní ta otázka, jestli to má smysl nebo šanci na úspěch, tak to šanci na úspěch samozřejmě nemá. Protože pokud si vlastně z toho svého života udělám de facto jenom pokání a neustále si budu něco odříkat a zakazovat a budu se de facto trestat tím, že si ty věci dát nesmím, no tak to logicky po čase vybouchne a skončí to pravděpodobně tím, že se na všechno vyprdnu a začnu se tím, co jsem si nejvíce odříkal, tak se tím začnu přežírat. Na druhou stranu, ta druhá část otázky, ve smyslu, jestli mám jíst tedy všechno, ale v malých porcích, je taktéž kravina. Protože je to, nebo respektive na mě to aspoň z té otázky zní tak, jestli můžu jíst všechna ta nezdravá jídla, ale jestli bude v pořádku, že je budu jíst po trošičkách v malých porcích. Takže já to třeba vnímám tak, že k snídani si dám malý kousek dortíku. K obědu si dám malý kousek vařeného kolínka. A k večeři si dám kus čokoládičky. To samozřejmě, přestože toho bude málo, tak to smysl mít nebude, protože se bude jednat byť sice o malé porce, ale o stravu, která bude nutričně víceméně zcela nehodnotná a budou tam chybět i základní živiny, které by v naší stravě měly být. Takže z toho uděláme kompromis. Moje stravování, když se snažím asi zhubnout, nebo respektive takto z té otázky zní, je, že základ mého jídelníčku by měl být poskládaný z kvalitních a nutričně hodnotných jídel. A zároveň by měl být nějakým způsobem i živinově můj jídelníček vyrovnaný. Ale teď je tam to zásadní. Musí mi to chutnat, musí mi to dělat radost, musím se lépe cítit a musím vnímat i více energie a lepší zdravotní stav. V ten moment je to udržitelné, protože proč bych měnil něco nebo odcházel od něčeho, co mi přináší benefit. A ty nezdravé věci v uvozovkách, nebo respektive ty věci pro radost, si tam opravdu zařadím jenom občas, aby byly vzácností a aby mi tu pravou radost udělali. Jinými slovy, když si dám smažený vepřový řízeček, připravený hezky na sádlíčku nebo na přepuštěném másle jednou za měsíc u nějaké zvláštní příležitosti jako sváteční jídlo, rozhodně mi udělá mnohem větší radost, než když ho budu dvakrát týdně jíst v závodní jídelně a stane se naprostou samozřejmostí. Takže to, co je vzácné, nám i daleko více chutná a dělá nám větší radost.